Ahoj, vítáme vás u dnešní recenze horkovzdušné fritézy Lauben Air Fryer Oven 1500 SB. Jak můžete vidět už na první pohled, tak to není úplně obyčejná horkovzdušná fritéza, spíš je to takové multifunkční zařízení nebo multifunkční horkovzdušná fritéza, která kromě toho, že umí ty funkce základní pro horkovzdušnou fritézu, tak umí být také zároveň horkovzdušnou troubou, grillem a sušičkou ovoce. Tady jsme mohli vidět, že před chviličkou byla ještě zapnutá, už se nám automaticky z bezpečnostních důvodů vypla. Teďko se podíváme tady na ten krásný, velký pečící nebo grilovací a fritovací a dokonce i sušící prostor, který má celých 15 litrů, což je zhruba tak 3x, možná 4x větší, než bývá prostor vlastně fritovacího košíku horkovzdušných, běžných horkovzdušných fritéz. Takže tady vidíte, že nejenom, že to zařízení je větší samo o sobě, ale dokonce, že i ten vnitřní prostor je mnohonásobně větší. Teďko se tady podíváme na tenhle ten velký displej, který je vlastně docela dominantní společně tady s těma dvířkama, která jsou průhledná a je vidět krásně dovnitř. Ten displej nám ukazuje všechny možné ikonky, v rychlosti se podíváme, co které zhruba znamenají. Tady máme jednoduše popsanou teplotu, kde si můžete dotykem přidávat nebo ubírat. Tady máme naopak zase čas přidávat, ubírat, takže pokud chceme zvolit nějaký manuální program, tak určitě můžeme. Pak tady máme hned v tom prvním řádku nebo i tom druhém několik možností, několik módů a režimů, podle kterých můžeme jednoduše připravovat nějaké jídlo. Takže tady máme třeba přípravu hranolek, máme tady kuře, máme tady kuře dokonce na grilu, steak, jsou tady ryby, mořské plody, pizza nebo také něco sladkého a dokonce i program pro sušení ovoce. Pak tady máme tlačítka pro zapnutí, respektive spuštění toho programu. Máme tady tlačítko pro spuštění otáčení toho vlastně grilu. Pak tady máme, to si můžeme takhle krásně ukázat, ikonku nebo tlačítko, které nám rozsvítí celý ten prostor. A na posledním místě je samozřejmě tlačítko pro vypnutí a zapnutí. Tak, teďko máme zavřeno a podíváme se tady kousíček vedle. Máme tady spoustu příslušenství, které je poměrně důležité, protože už v základním balení dostanete hned několik kousků. My si dokonce teď ukážeme v rychlosti, které kousky to jsou a jak se dají použít. Takže prvním kusem příslušenství je tenhle ten odkapávací tác, který vlastně zabraňuje tomu, aby případné nečistoty a nějaké tekutiny třeba padaly přímo na to dno. Pak tady máme takovýhle drátěný rošt, další drátěný rošt, který je tentokrát takhle trošku víc hluboký. Je to taková jakoby takový košíček. Jsme v něm relativně před chvílí dělali americké brambory, takže vidíte, že je hluboký, takže když tam cokoliv máte, takže nehrozí, že by to z toho vypadlo. Pak je tady další takovýhle rošt, na který můžete dát třeba špízy, nebo dokonce i steak, řízek, rybu, cokoliv. A pak tady máme docela zajímavou věc, kterou je tenhle ten košíček na přípravu hranolků. Tady, když si ho takhle rozděláme, tak se můžeme podívat, že nás čeká poměrně objemný košík, kam vlastně nasypeme hranolky.
ještě předtím se tam dá tahle ta osa, která, jak vidíme, tady má takhle krásný zářez, vlastně, který zapadne do mechanismu, který je určený právě pro otáčení té rožnící tyčky. Takže to dáme dovnitř a jednoduše zaklapneme a můžeme tam připravovat třeba hranolky nebo klidně i ty americké brambory by určitě šly, takže vlastně se to začne otáčet v tom grilu a jelikož tady jsou takovéhle průduchy, tak vlastně ty hranolky nebo ten připravovaný pokrm může hezky dýchat. Tím, jak se otáčí, tak se neustále protřepává a vlastně ten výsledek je takový, že nemusíte s tím za prvý během toho vaření nebo té přípravy nic dělat, nemusíte to nijak protřepávat ani nic podobného. A za druhý samozřejmě ten výsledek je takový, že všechny ty hranolky jsou opečené naprosto rovnoměrně, jsou krásně křupavé, takže tohleto je určitě super kousek. A co se týká té grilovací funkce a vlastně té osy, kterou tady máme, tak tady máme pak ještě takovouhle jednu zajímavost, jsou to takovéhle vidličky, které se navlíknou na tu osu z každé strany, napíchne se na to kuře a můžete taky grilovat. Takže tohleto je za nás rozhodně to zajímavé příslušenství. Pak tady máme ještě takovouhle krásnou vidličku, vlastně, kterou pak ten košík třeba s těma hranolkama vytáhnete, abyste nemuseli používat žádné rukavice. Je to poměrně pohodlné a hlavně bezpečné. A poslední věc, kterou si tady ukážeme, je samozřejmě manuál, který obsahuje různé tipy, triky, bezpečnostní pokyny a tak dále. A pak tady máme takovouhle jednoduchou kuchařku, která obsahuje 9 receptů, které jsou přímo vytvořené pro tady tu horkovzdušnou fritézu nebo multifunkční horkovzdušnou fritézu Lauben. Vidíme, že tady je 9 různých receptů, jsou takhle přehledně popsané, vidíte, že to nejsou žádné extra složitosti, takže vhodné zejména pro začátečníky nebo pro lidi, kteří mají rádi vaření efektivně, rychle a nemusíte se bát, že by tam na vás čekaly nějaké úplně pokročilé recepty. Vidíme, že tady máme krevety, aljašskou tresku, pizzu, vepřové kotlety, grilované kuře, dokonce kuřecí plátek s mozzarellou, skořicové šňaky a tak dále. Takže tohle to dostanete už v tom základním balení a za nás je to určitě docela příjemná pozornost, která vlastně vás hned naučí, jak s tou fritézou fungovat. My si tady ještě naposledy rozsvítíme, abyste viděli, že skutečně ty dvířka jsou obří a když si představíte, jak se vám tam točí to kuře, tak si myslím, že to je docela fajn pohled. A pokud se chcete o této horkovzdušné fritéze, multifunkční horkovzdušné fritéze, která kombinuje nejenom fritování jako takové, ale i pečení, grilování a sušení ovoce, tak určitě mrkněte na celou naši recenzi, která už je teďko online a tam se dočtete mnohem více, dozvíte se tam různé parametry, dozvíte se tam různé detaily, nejenom o této horkovzdušné fritéze, ale bude tam i srovnání s další horkovzdušnou fritézou Lauben. Podíváme se tam na to, jaký výrobce Lauben je, co dělají dalšího, jaké mají hodnocení a tak dále. Takže tady to byl náš rychlý pohled a pokud se chcete dozvědět více, tak běžte přímo na recenzi horkovzdušných fritéz Lauben a dozvíte se všechno podstatné. A tak
takhle ještě naposledy se mrkneme do toho obřího prostoru a už asi teďko můžeme prozradit, že my jsme s touhletou fritézou byli hodně spokojení, hodně nás nadchla. Nejenom, že díky ní nakrmíte celou rodinu, ale opravdu, že to zařízení, když se podíváte, že je vlastně pěkné, je lesklé a v té kuchyni vypadá vlastně docela dost dobře, takže my jsme spokojení a dáváme palec nahoru a vy už si teďko běžte přečíst celou recenzi, protože se tam dozvíte spoustu zajímavého.